Akrosi de Open. Am zăgăzut că Akrosi de Open în Conefor Point 3. Standard. Ten. Tři, dva, jedna, pojď. Čtyři, tři, jedna, pojď. Deset. Jedna, dva, tři, dýchej. Čtyři, pět, šest, sedm, osm, 9, 10. To je děláš moc rychle, víš? Pojď. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Raz, 2, 3, 4, 10. Pojď na 8. Zkuste trošičku pomalej. Není to sprint. To jsou hřeba. Druhé kolo. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest. Jedna, dva, tři, čtyři, deset. Dobrý čas, minuta 45. Vydýchej 5 vteřin. Pojď. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Výborně. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest. Jedna, dva, tři, čtyři, deset. Výborně, tři kola mají na sebou. Čas je dobrý. Posuň si to až neškrtneš. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, super. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Raz, dva, tři, čtyři, deset. Zkus páté kolo jedno rám broken. A hrázdu, je tam tiebreak.
Poate. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Paráda. Tak je na tu hrazbu. Pojď, deset. Mám roku. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Výborně. 46. 4,46, takže 5,46 pojedeš podle toho. Půjdeš na trasy, jo? Sedm trasy. Deset vteřin. Šest, pět, čtyři, tři, dva, jedna. Klidně můžeš. Pojď. Jeď si na pohodu. Nepřepal to. Jedna, dva, tři, čtyři. Klidně zrovna dva klastry, jedna, jedna. Ještě tři, ne? Čtyři máš, jo, tři, jo, jo, jo. Raz, dva, výborně. Můžeš to tak dělit, čtyři, tři. Tak, naraz je si spočneš, pojď má se lapy. Rubej. Výborně, jedna, dva, tři, čtyři. Dobré to je. Je. Sedm. Výborně. Jedna. Dva. Tři. Čtyři, pět, sedm, výborně. Kola máš za sebou. Jedna. Dva. Tři. Čtyři. Nevzdávej. Pojď, do 9 minut. Dva. Tři, sedm, super, dvě kola.
Ještě 3 kola. Pojď, 9, 10, 9 minut 10. Jedna, dva, tři, čtyři. Pojď, pojď, pojď. Po jedničkách můžeš klidně, po jedničkách si to rubej. Výborně. Seriu. Rázdu a máš víc za sebou. Pojď. Čtyři. Jedna. Dva. Tři. Výborně. Tři kola. Ještě dvě kola. Pojď, 11:30 máš. Je to těžké, já vím. Jedna. Dva. Tři. Čtyři. Jo, dojdeš prastry a už to máš skoro za sebou. Pojď, hecni se, pojď. Už se láme chleba. Máš dobrý čas. Dobrý čas. Je důležité to dojet. Pojď. Výborně. Jedna zrazu a už to máš skoro za sebou. Čas máš perfektní, pojď. Pojď Honza, pojď. Jedna. Dva. Tři, výborně, sedm. A teď už je na tebe, jak se do toho zakousneš. 13:15 máš, máš perfektní čas. Pojď. Jedna. Dva, tři, čtyři. Pojď ještě tři. Jedna. Dva. Výborně. Lapu. To je tvůj cvik. Pojď, 14:07.
Pusto. Na dvakrát, čtyři, tři. Důležité to je dojet. Jedna. Dva. Tři. Nevadí. Pojď, 26. 4 na slapy, 31, 32. 1. 2. Pojď ještě, počkej si, 44, 45, 46. A ještě jeden. Výborně. 54. Skvěle.